Já jsem takový velice úsporný autor, jo. To možná někde byl takový deníkový zápis Jana Hanče, který říkal, že člověk se stává spisovatelem až tehdy, když mu připadá naprosto nemožné jako vyprodukovat nějaký verš a napsat to, jo. Já nechci používat nějaký vzletný řeči o vnitřní nutnosti a tak podobně, jo, ale nutno říct, že já jsem byl typický básník jako chodec, jezdec, poutník, jo, kdy mi ty texty prostě zrály v hlavě při nějakých jako cestách a přemýšlení a potom, když byly docela dost obrobené, tak přišla ta nejméně zajímavá fáze, že jo, to vlastně nějak jako napsat, jo. A upravit, dát to ven. Teďka máte u toho ten typický děs, jakože to, co vám v té hlavě existovalo jako v krásném tvaru, tak už není tak dobrý a tak dále a tak dále. Jo. A vlastně ty básně vznikaly v momentě, kdy některá z nich, nebo ten motiv, nebo to téma a ten tvar, který si to našlo, byl tak otravnej, že prostě to nešlo už odmítnout. Jo. Proto je těch sbírek relativně málo, no, ale já to nějak jako, mě to nevadí vůbec, jako já spíš mám rád takové autory, kteří nezanechávají za sebou až tak moc toho, že jo. Ono vydávat sbírku každý rok je trošku podezřelé, no.